Blbosti 2011. Vystupující. Blbost číslo 1. Zvonění. Takže jdeme. Musíme si nomluvit, kde se zvolníme. Mám zvěra na živu, protože tak to měl. A vybrali jsme se za oběd na zvolnění. Tamhle ten barák. A druhý barák bude školka. Dětská školka. A dětská školka. Tam. První si bereme tenhle barák oběd. Přes všecky. Já ještě ne. OK. A to nepadne. Přešetky. Já to musím vidět. Ano, já to musím ale vidět. Já Michale, patří. Pojď tam vidět. První zvonění úspěšné. Druhé zvonění Michala Sina, taky zvonící Patrik Černý. Zvonící Patrik Černý. Všechny, ne? Kteří jsem? Co to jsem? Bělí tam. A my se tady. Michale. Koko. Tady, nečekaj. Tak to je. Ještě Minx. Minxu, to je na školku. Další oběd školka. No. Rovno! Na školku. Naši další oběd školka. Vysím zvonící David Minx. Nedávej to nevím. Protože ty řekl mé jméno a místo. Já jsem řekl místo. Pokračování. Další oběd školka. A to je poslední oběd. Zvonící David Minx. Ještě jsem to jednou zrovna. Je největší kokocvit, asi ho nepůjde vidět, protože se schová. Je to strašně, bojíš se s tím nespálí. Ani. Ale to airsoft, debile. Já. Jo. Chvíli počkáme. Počkej, ale někdo zvoní, já nikdo není. A rychle, tam je Zelínková na druhé straně. Dělej! Na obědě kuchyň. Na obědě kuchyň. Všechny zvonky. Dělej, stop, počkej, Zelínková. Dělej!
část. Otravování šlapáka. Chvilku to teď stopnu. Otravování šlapáka. Jako jde tam hodit šutr, Patrik Černý. Když šlapák je nejdebilnější dědek na celé světě. No, kdyby jsme to vzali dědek, tak ani není. Ne. Jaký tam hodíš kameň? Jaký menší nebo větší? Protože asi tady tenhle možná, že by... To je jedno, jdeme. Tam je to. Zde kameň je tam hodí. A do prdele. To je větší. O kurva, ale to děláme káránu. Hej, ale přešťáčím tam do prdele. Tento kameň půjde do šlapakový vrat. Kameň to... Ale počkej, že já půjdu na druhé straně, jo. Drží vrat. Jo, ale počkej, já půjdu na druhé straně. Počkej. Se nám asi nepovedlo. Nová snaha Patrika Černého. Taky tam budeš házet šutr. Semhle. A do prdele, nevím, jestli to teď hodíme, jde se jeden chlap. To právě, že to radši hodil taky. Chvíli to pozastavíme, až odejde ten chlap. Takže se nám to pokazilo. Omlouvám se ještě, jsem nepřišel.